já jsem Dana a tentokrát jsem si pro vás připravila opravdový špek. Je to něco, čemu se rádi vyhnete. Občas to vezmete oklikou, abyste nemuseli. Dnes si ukážeme, jak vsadit skrytý zip. A ukážeme si hned dva způsoby, jak to všít do rovného švu nebo do tvarovaného, jako je na bočním dílu sukně. Nemusíte se ničeho bát. Nebudeme potřebovat žádnou speciální patku. Nic, opravdu jen zip a zipovou patku. Tak, jdem na to. Tady mám připravený jakože díl, kdy mám ten šev rovný. To znamená, že by to mohlo být na některé části šatů třeba na zadním díle, nebo by to mohlo být třeba i do polštářku, záleží, kam byste ten zip potřebovali. Tady mám částečně sešitý šev a tady mám mezeru pro zip. Abych to mohla snadno udělat, tak já si tady na konci ve směru nastřihnu. Vy už to znáte, že já to dělám hodně. Udělám si tam malinký nástřih. A teď to budeme rozžehlovat. Žehlička nám tady hodně pomůže. My potřebujeme vidět perfektně značky té hrany, která tam má být. Toho, jak se to má tvářit po zapnutí. Já si to takhle vezmu. Tady si dám nástřih do hrany. Vidíte to? Vemu nástřih, dám si ho přesně do hrany. Urovnám si šev na rozložení, na rozžehlení a zažehlím. Pamatujte, že rozžehlujeme vždycky špičkou žehličky. Vezmeme druhou stranu, najdeme si nástřih, dáme ho do hrany, přiložíme to k té druhé. Mělo by to vypadat tak, že by nám hladce navazoval ten šev, že když to správně vyžehlím, tak to bude vypadat, jako by ten šev byl sešitý. Vidíte? Takhle. Tak. A kouzlo šití skrytého zipu je o tom, že zip se přikládá lícem k lícu. Vy ho poznáte vždycky jednak podle toho, že má tohle štíhlé tahátko, nebo jak to říct, to ouško, a zoubky jsou schované ze spodu. Takhle si to rozložím, tu první švovou záložku. Druhou si dejte úplně takhle pryč. Rozepnem zip. A teď už vidíte, že tady mám vnitřek zipu. Že ho budu přikládat lícem na líc. Takhle si ho podržíte a dáte tu stranu, která k tomu patří. Myslete na to, že až to všijeme, tak se nám to převrátí. Takže to musí být vždycky tak, aby nám zoubečky šly po té hraně. A vysloveně to tak našpendlíme. Budeme to špendlit a hlídat si ty zuby, aby běžely úplně přesně po té hraně. Budeme je tam takhle tlačit, aby nám ta hrana ležela přesně pod zoubky. Dávejte si největší pozor na to, abyste nevytáhli tu látku. Nesmíte ji tam ani narazit, ani vytáhnout. Když se teď podíváte, tak vidíte, že mi zoubky běží přesně na té hraně, že když to cvičně složím, tak mě neuvidíte. Takhle si to můžete zkontrolovat, že jste na tom správně. A došpendlíme to až přesně ke konci toho rozparku. Až budete šít, tak vždycky to šití bude končit v úrovni tohohle zapošití. Toho, kde nám končí ten sešitý šev. Přiložím a došpendlím. Nešpendlete nikdy obě strany najednou, daleko praktičtější je udělat jednu a pak si našpendlit druhou, ta vám půjde snáz. A snáž si tak vyvarujete chyby. Já si poslední špendlíček dám takhle příčně, abych věděla, kde mám skončit. Ještě jednou to otočím a zkontroluju. Kdyby se mi ten zip někde takhle třeba nafukoval, vypadalo by to, že se mi boulí, tak by byl dlouhý, museli byste to přešpendlit. Fakt to musí ležet takhle hladionce. I bez napětí, bez natažení. Vememe to do stroje a dáme se do šití. Pro všívání je dobré udělat si jedno pomocné šití. My tomu říkáme, že ten zip předšijeme. Já to dělám tak, že si nechám základní patku, ale dám si jehlu na pozici vlevo. Vidíte? Teď mi jde jehla na pozici doleva. Dám si patku dolů, hezky na kraji látky a začnu šít. Zapošiju si a povedu hranu patky v těch zoubcích. Ono se vám to snadno bude dělat, nemusíte hned ten zip roztáčet. A další výhodou je, že se zbavíme špendlíků předtím, než to budeme všívat zipovou patkou těsně za zoubky. Tak. Ještě kousíček, pořád si to hlídejte.
Ono je to hodně snadné, protože jak si opřu patku o zoubky, tak se to vede velmi hezky. Jenom to tady v konci nepřejet. Vidíte, že mám tu látku takhle přelomenou, abych tam viděla, kde mi končí ten rozparek. To jde u té první strany, u té druhé už to tak hezky nejde, ale zase už víme, kde jsme. Došiju do úrovně toho rozparku a zapošiju. Teď krásně vidíte, že já mám ten zip o hodně delší. Ono to nevadí, já ráda používám dlouhé zipy, protože tyhle se výborně krátí a líp se s nimi pracuje. Když byste potřebovali dělat s kratším zipem, vždycky musí být ten zip delší alespoň o 2 cm, než je ten otvor. To znamená, že potřebujeme vždycky mít tady aspoň 2 cm místo pro odstrčení toho jezdce, abychom se vešli patkou. Teď budeme špendlit tu druhou stranu. Takhle máme přišité to první šití. Vidíte, že šijeme jenom na záložku. Tohle je velmi důležité si uvědomit, že skrytý zip nešijeme skrz, ale že ho šijeme skutečně jen na tu jednoduchou záložku, jen na tu jednu vrstvu látky. Teď si přiložím tu druhou půlku. A i pro tohle je šikovnej ten dlouhý zip, protože on vám ukáže, jestli správně leží. Začnete to rovnat tady, dopnete si zip asi takhle do 2 cm díru pod konec rozparku. Přistrčím si ty zoubečky zase až k tomu šití, abych je dostala nad tu hranu. A píchnu si první špendlík. Položím to zase úplně perfektně na plocho, srovnám si to. A vidíte, co mě se teďka tady děje? Tohle je špatně. Mně teďka ten zip se tady uhnul a slezl mi z toho švu. To znamená, že by mi na konci vyšla každá strana toho zapínání jinak dlouhá. Takže já to vezmu, poupravím a srovnám a hlídám si to tak, aby mě ten zip pořád ležel perfektně nad švem. Přišpendlím to jen k té švové záložce. Někdy ty klouzavé látky jsou trošku potvůrky, chce to zkontrolovat a takhle je to v pořádku. Je důležité, aby nám ten zip ležel pořád ve směru toho švu. Ono, když to tady budeme krátit, nebo uvidíte to, že když malinko dám špatně, tak se mi to hýbe k té nebo k té straně. A to máte jako vynikající kontrolu, když vám to tam leží. Teď si můžu tohle dát na stranu a už to jenom došpendlíme zase k té hraně. Stejně jako jsme to udělali předtím. Když byste to vsazovali někam, kde bude příčný šev, který budete chtít, aby se vám potkal, tak si ho udělejte jednu stranu, zapněte zip a označte i na tu druhou přesné místo, abyste to strefili. Já to tam zase takhle jenom dopíchnu a přišijeme to. Já velmi ráda pracuju jako postupně. Nerada dělám to, že šiju všechno zhora. Jsem tak naučená, ale není to podmínkou. Zase to zkontrolujeme. Tady trošičku vybíháme, vidíte? Tak já si to maličko posunu, aby nám to nevytékalo. Teď jsme dobrý. Jo, teď je to přijatelný. A půjdeme to zase přišít. Takže pokud máte dost dlouhý zip, stáhněte si jezdec níž, ať vám nepřekáží. Vsaďte to pod patku. Tu hotovou stranu si dejte trošku stranou. Dejte to do úrovně konce zipu. Takhle si usaďte hezky patku, ať to máte, že vám jehla píchne přesně proti tomu konci. Zapíchneme jehlu. Vytáhneme si ten první špendlík. Zapošijeme. A zase to jenom pojedeme takhle přesně jako tu první půlku. Povedeme hranu patky podél zoubků, hezky zlehka. A snadno ho tam přišijem, nebo předšijem, správně řečeno. Dokonce zapoší. Hotovo. Tak, když se teďka podíváme, tak už vidíte, že máme druhou stranu předšitou. A teď pozor, teď to prosím nezkoušejte zapnout. Hlavně, když byste měli ten zip krátký, tak by se vám ten jezdec špatně strkal nazpátek. Skrytý zip zapínáme až hotový. Teď prostě jak to je, tak to je. Proto jsme to tolik kontrolovali, aby nám ležel nad tím švem. Teď je ta chvilka, kdy si vezmeme zipovou patku. Já používám úplně standardní, nepoužívám žádnou speciálku. Vsadím si ji tak, že ji zavěsím na tu levou stranu. Jehlu si vrátím na středovou pozici. Já nevím, jestli tam bude teď hezky vidět, ale když vám kolečkem stáhnu jehlu níž, tak byste měli vidět, že vám jehla
jde přesně na hranu toho otvůrku té patky. Tak. Vezmeme si ten zip a začněte zase jenom za tu jednu vrstvu a začneme od té strany, kterou jsme šili jako druhou. A to proto, že v tuhle chvíli já můžu na téhle straně ještě odhrnout a dostanu se pěkně zipovou patkou až k tomu. Teď si takhle přehnete ty zoubečky, jako kdybyste je trošičku rozrolovali. O to jde. My potřebujeme šít vlastně tady uvnitř. A tím, že mám přichyceno tím předšitím, tak se mi to snadněji povede. Dáme to tam. Takhle si to vtlačíte tu patku postupně, aby vám ten zip rozrolovaný stál přesně podle té hrany té patky. Zapíchneme jehlu. Zapošijeme. Začínáme zase přesně proti konci rozparku. A teď, co je důležité, aby se vám ten zip roztáčel sám od sebe, tak to povedete takhle k té patce malinko ze šikma. Vidíte, že ho nevedu rovně, ale tahnu mu ho ze šikma. A tady mu ho maličko jako přidržím a tím donutím ten zip, aby se roztáčel. Nespěchejte, jděte pěkně plynule. Ono vás to krásně povede tím, že už to máte předšité, tak je to snadný. A výhodou je, že když to neuděláte perfektně rozvinuté, na poprvně můžeme to ušít ještě jednou. Na konci zapošijeme a jsme venku. A vidíte, že jsme se tam krásně dostali. Podívejte. Jsme až za zoubky. Nesmíte nikdy vjet do těch zoubků. Ono byste to slyšeli. Ono to jako cvakne o ty zoubky, jak je prorazíte. Pak se to musí vyndat a napojit. Důležité je prostě být takhle rovně v těch zoubcích. Teď si tu práci prostě vyndám. Otočím to. Vezmu to zase jenom za tu jednu vrstvu. Dám to od zhora. Zase si to vidíte, prstem trošku rozroluju na tom začátku, zaklapnu to do patky. Nelekněte se, když šijete z vrchu, tak někdy tady ten plastový konec toho zipu, to zatavení, je trošku jako slepený. Když to nepůjde jinak, začněte těsně pod ním. Ono někdy je to opravdu jako zalepené. Zapošijeme. Tak, jakmile mám zapošito, vychýlím to do strany a hezky plynulým tahem jedeme. Já si zastavím, urovnám si tady ten konec a vidíte, že teď už nám tuhleto odchlípnout nepůjde, protože je to přišité, ale nám tahle ta strana půjde s nás, protože jedeme z vrchu. Já velmi ráda dělám tenhle postup, kdy jedu jednou z dola, jednou z hora, a to proto, že mám pocit, že každá strana té patky mě to drží jinak daleko od zoubku. Tak to ráda šiju celý na jednu stranu patky. Takhle si to tuhle podržím, kolik to půjde. Dojedu proti konci toho zipu, zapošiju. Tak, tady jsem skončila přesně proti tomu. Zase si to otočíme a zkontrolujeme. Mám to zase přesně za těmi zoubky. Když by se vám stalo, že to nebudete mít dost blízko, tak to zkuste znovu. 2 švy tam prostě nevadí. Teď si chytnete ten jezdec. Takhle ho tady prohodíme. I proto je ten delší zip prostě pohodlný. A tahnu za ten jezdec. Tady to jde trošičku hůř, tak opatrně dejte si ty strany blíž k sobě. A takovým jemným cuknutím to přetáhnete. Zapneme. Pomaloučku to rozložíme a mrkneme na to. A vidíte? Máme to perfektní. Vůbec ten zip není vidět, prostě takhle je skrytý. Co je důležité, aby tady se vám neudělal na konci toho rozparku žádný sklad. Když ho takhle roztahnu, tak uvidíte, že se rozrolujou ty zoubky a on se vám ukáže jako rovnej. Když to vyžehlíme, není vidět vůbec. Takže takhle je to, když to máme k rovnému švu. Ještě si ukážeme, jak si pomůžeme u obloučku. Pokud máte díl sukně, kdy je tam tvarovaný boční kraj, takový klasický třeba z rovné sukně, nebo u takových těch pouzdrových sukní, někdy to je i v šatech, že máte ten šev tvarovaný, tak je dobré si to označit. A to tak, abyste to viděli v lícu. Nejtradičnější a nejlepší způsob značení za mě při šití je kličkování. To znamená, že si do jehly navleču stehovku, dvojitě a bez uzlíčku. Opravdu stehovku je to bavlněná niť, která je málo
jakoby málo stáčená, i na ní stehovka píšou. Ona tím, že je málo skaná a je hodně měkká, tak se výborně vyndavá, když tak se vám rozvalákní a nejlíp se s ní pracuje. A tím, že je měkká, tak při vytahování si nepořežete látku, proto používáme na stehování a na kličkování jenom stehovku. Vezmu to a jdu předním stehem. Budu nabírat po 2 stezích. Místo uzlíčku nechám ocásky. Tak. Vyndám si první špendlík a jdu dál. Já jsem zvyklá dělat to na 2 stehy. Někdy se říká, že to je dámské kličkování, že pánské je klička, já dělám klička steh. Nechám si takhle kličku a další steh. A zase. Na 2 stehy a vlastně jakoby nedotáhnu a vznikne mi klička. Proto kličkování. Je to jednoduchý, velmi často se takhle značí celé díly, kdo třeba viděl šít babičku, nebo tak to určitě zná. Jsou to takové ty fousky. Já mám na kličkování ráda to, že tam zůstává po celou dobu šití, dokud ho nevyberu. Ne, že mi žádná nitka nikdy nevypadne, samozřejmě vypadne, ale je jich tam tolik, že tam zůstanou. A vidím ho perfektně, jak z rubu, tak z lícu. Takže když to mám takhle nakličkované, bez zakončení, bez zapošívání, bez uzlíčků, tak to roztahnu. Takhle zaberu, kolik mi ty nitě pustí, proto jsme tam dělali ty kličky. Chce to tahat hodně jako v rovině, ne v jednom bodě. Vidíte to? A teď se vezmou nůžky. To se mi teď bude dělat hůř, protože jsem zvyklá dělat to na plocho, ale ukážu vám to. A takhle je prostě středem mezi těmi materiály prostřiháte. Stejným způsobem se třeba přeznačují kapsy, aby byly symetricky umístěné na oděvu, záševky a tak. Takže vidíte, že já mám teďka místo čar udělané tyhle fousky. To je kličkování. A teď nás tyhle fousky povedou. Takže budeme začínat úplně stejně, jako jsme začínali u toho první varianty. Odklopím si tuhle část, vezmu si zip, zase si ho dám lícem dolů. Já jsem schválně vybrala zipy v podivných barvách, abyste to přitom lépe viděli, protože je to s nás vidět, když je to v kontrastech. A tentokrát budu přikládat ke kličkování. To znamená, že jako jsme dávali k té žehlené hraně, tak teď budeme špendlit takhle ke kličkování a budeme postupovat úplně stejně. Uděláme jednu stranu, přišpendlíme ji, nebudeme si natahovat, u těch obloučků musíte být opatrní, proto já jsem si píchla hned dál, že jsem si položila zip na hladko a zakončila jsem si ho. A teď si došpendlím tady mezi tím, aby se mi nestalo, že ten zip jako vytáhnu, že k tomu obloučku bych ho našila vytažený. Nezapomenu si dát ten špendlík na konci příčně, abych věděla, kam až budu šít. Tak. A přišijeme to zase patkou základní s jehlou posunutou vlevo. Takže když máme přišito, tak vezmeme ten druhý konec toho zipu, přiložíme si ho k druhé straně, já to zase otevřu. Můžete si samozřejmě usnadnit život tím žehlením, že si rozžehlíte ten šev až k tomu, kam to půjde, já to teďka jenom takhle rýhnu. Položím si ten zip na ten šev a zase stejně, jako jsme to dělali předtím, přitáhneme je zde zblízko na nějaké 2 cm, uložíme si tam tu druhou půlku zipu a zkontrolujeme, jestli nám zip leží opravdu přesně nad tím švem. Nedělejte to, že byste si ho tady přišpendlili na tom konci nebo kdekoliv v tom průběhu, protože on vám pak nic neukáže. Když ho tady přišpendlíte a tady to přetáhnete, tak vám vlastně to chyba se neukáže. Ona se ukáže maličko tady, ale pokud nemáte dost zkušeností, mohli byste ji přehlédnout. Takže tady si to neukotvujte, aby když zaberete, já jsem teď vzala dlouhý, abyste to viděli lepší, že když to tady o maličko přetáhnu, tak on se hodně vychýlí. Nebo když tam jako přetlačím, tak mi poleze na tuhle stranu. Takže já si to hodím jako na ten střed. Tady si to vtlačím proti tomu konci rozparku, si to tam takhle vtlačím a píchnu si špendlík. Případně si můžu dát ještě jeden, abych měla s jistotou ten zip
přichycený na správném místě, rozložím a mrknu na to, že když to jako přejedu zlehka rukou, tak mi zůstane zip nad švem. No a teď ho došpendíme k těm kličkám. Nebudem to natahovat, hezky pečlivě dáme ke kličkám. Oni vám ty kličky pomůžou, i když byste třeba dělali zkoušku, tak můžete to zašpendit kličky ke kličkám, je to lépe vidět z lícu než čáry. Tak, vidíte, že tady se mi dělá trošku nějaká lumpárna, tak ho vyndám. Povolím i ten špendlík nad tím a znovu to narovnám. Je opravdu důležité, abyste viděli, že vám to leží ve tvaru hladce, bez násilí, nedělá to žádný švíky. A půjdeme zase ke stroji a přišijeme tu druhou půlku stejně jako tu první. Já mám přečité obě strany zipu, zas tam dám zipovou patku a vrátím si jehlu na střed. Já vám ještě jednou ukážu to roztáčení. Když bych to dělala na opravdový výrobek, tak v tuhle chvilku bych vyndala kličky. Já je tam teď úmyslně nechám, abyste viděli, kudy vede to šití, jak je to moc blízko k tomu švu. Zase budeme začínat tou stranou, kterou budeme šít od spodu. To znamená tou, kterou jsme teď končili. Vemu to tam, roztočím. Vidíte to, jak to hezky jde? Koukněte, takhle se to roztáčí. Takhle se vám ten zip otevře a tady potřebujete šít až v té hrance. Takže já to tam strčím, roztočím a zašlápnu to tou patečkou. Jo, aby to bylo urovnaný. Píchneme si jehlu a teď tam nemáme žádný ty špendlíky, je to snadný. Zapošijeme si na začátku, hned si to dáme lehce z úhlu, aby jsme táhli ze šikma a jedeme. Chce to jet opravdu hezky, pokud můžete plynule, je to nejlepší. Zapošijeme. A teď, když tu práci otočím, tak vidíte, že jsem opravdu v těch kličkách, že jsme fakt v tom místě toho švu. Druhou stranu pojedeme od zhora. Tady si to poroztočíme. Vidíte, tady je to trošku vidět, že to tady je malinko deformované. Že mi to nejde roztočit úplně. Tak začnu, jak nejlépe to půjde. Když se neroztočí ten úplný vršek přesně, tak to nevadí. Ono se to většinou zakryje páskem od sukně. Tak, mám. Dám si to ze šikma. Roztáčím a hezky plynule jedu. Jeďte si jenom tak rychle, jak vám je to pohodlný. Já už jsem to mockrát dělala. Ale pokud to pojedete poprvé, tak si to jeďte tak, abyste tomu stačili. Tady, když se vám to nachmoucá, hned si to rozrovnejte, musíte mít před sebou pořád jako uklizeno. Nesmíte tam mít žádný schumlance. Pořád ze šikma, i když už to je krátké, došijeme až do úrovně toho rozparku. Zapošijeme a je to. V tuhle chvilku máme přišité obě strany přesně za těmi zoubky. Vidíte? Úplně přesně to tam je. Takže zase chytnu za ouško jezdce, za to tahátko, jak ráda říkám, a zase dotáhnu sem, teď dám k sobě ty obě půlky, abych to netahala moc silou a přetáhnu to přes. Zapneme a zkontrolujeme, jestli to máme perfektní. Když se podíváme, tak je to v pořádku. Jo? Máme to zase úplně na doraz. Co je teď třeba udělat, je ukončit ten zip. Já jsem to úmyslně nechala na tom dlouhém zipu, abych vám to ukázala. Já už mám zpátky základní patku. Kousek pod tím, zase tak 2 cm pod tím koncem toho rozparku zipového. Obyčejně rovným stehem přejedeme zip tam a zpátky několikrát. Nemusíte se bát, on je měkký. Takhle ho trochu zabetonujeme. Teď si tak 0,5 cm pod tím, vemte to klidně obyčejnějšíma nůžkama než já teda, jo. Tohle je trochu na Barbara. Odstřihnu tu přebytečnou část zipu a teďka tady mi vznikne takový ostrý místo. Oni by ty zoubky vám škrábaly kůži nebo by vám trhaly silonky. To nechcem. Takže já si vezmu vždycky odstřižek látky a do toho to jako ukotvím. My tam děláme takový hezký místečko. Udělám to tak, že si nejprve zarýhnu centimetr. Pak to složím tak asi na 1,5 cm hluboko a zpátky. Tenhle ten přebytek odstřihnu, aby mi tady zůstávala zase jenom centimetrová záložka.
Je to vlastně takováhle jakoby harmonika. S tím, že si dám pozor, aby ta jedna strana byla o maličko vyšší. Vidíte to? Aby byla o malilinko vyšší. Jde to vidět takhle v tom profilu, že ta jedna je trošku vyšší? Jednou to ušiju kolmo od oka. Já si ráda beru větší kousky, abych to nenímrala úplně z maličkej. Ono to je i takhle dost pytlavá práce. Teď si vezmu ten zipík, takhle si ho tam přiložím, těsně za ten šev. A tady vedle nechytím ten zip, šiju to jenom jako místo odměření, jo? Abych se tam vešla potom. To přešiju znovu. Nechci ten zip přišít. Nesmíte si to přišít k ničemu. Kdybyste se báli, udělejte si čáru jenom. Tak. A teď mám ušitý takhle. Ve stejné velikosti. Sestřihnu to tak na 0,5 centimetru. Odstříhám si všechny nitě, hlavně tady nahoře. Dole vystřihnu růžky. Teď to bude takový bezvadný otáčení, ale je to nejhezčí způsob, jak to ukončit. Je to hodně čistěnký. Teď to provrátím. Zavřenými nůžkami vypíchnu rohy. To známe. Tím vás asi nepřekvapím. A vznikne vám takovýhle jako pouzdříčko. Vemu ten zipík a vstrčím ho do něj. Tím, že jsem to podle něj odměřovala, tak mi to tam krásně pásne. Trošku to takhle pomačknu, ono si to tam vleze. Strčím to do stroje, vidíte, že jsem si tu kratší dala nahoru a tu trošičku delší část mám ze spodu. Ta je delší právě proto, abych ji určitě zachytila. Buď si to přišpendlím, nebo jdu rovnou a přešiju to. Zapošiju si na krajičku. A na konci zapošijeme podruhé a hotovo. A máte ten zip hezky začištěný, neškrábe, nechytá, všechno vydrží. Stačí to udělat třeba do podšívky nebo do nějakého odstřižku z bavlny. Kdyby bylo nejhůř, můžete ten konec zipu zalemovat třeba i šikmým proužkem, kousíčkem. Záleží na vás, já to mám ráda takhle hezoučký vymazlený. Tak jsme si ukázali 2 nejčastější způsoby, se kterými se setkáváte, kdy je to buď v plochém švu, jako na zadním díle šatů nebo do polštáře, anebo do vybouleného, jako na sukni. Umíme ty zipy všít krásně, vidíte i, že zevnitř jsou pohledný. A víte, co je ještě velkou výhodou? Že jak tam máte to předšití, tak kdyby se stalo, že vám ten základní šev praskne, tak vám nebude koukat nic, co koukat nemá. Věřím, že se vám to povedlo, že vám to nepřijde tak komplikované a že na příští sukni nebo šatech určitě budete mít krásně vsazený skrytý zip, který bude dokonale skrytý a vy z toho budete mít velikou radost. A pokud vás to bavilo, pokud vám to přineslo nějaký užitek, nezapomeňte si kliknout na odběr, dát nám like a těšit se na příští video.